Najemné. Rent. Účinky. Effects. Starý. Old. Rozdrtit. Crush. Pevně. Firmly. Pochopit. Comprehend. Trajekt. Ferry. Roztomilé. Lovable. Prodloužit. Lengthen. Nevinný. Innocent. Bohyně. Goddess. Ráže. Caliber. Náušnice. Earnings. Truchlit. Mourn. Účinek. Effect. Delší. Longer. Bokem. Sideways. Dráha. Track. Odpustil. Forgave. Nejlepší. Best. Zdraví. Healthy. Kolem. Around. Rám. Frame. Křepelka. Quail. Pirátství. Piracy. Licence. License. Boční. Side. Dálkový. Remote. Pivo. Beer. Vrstva. Layer. Kladivo. Hammer. Nespravedlivé. Unfair. Osamělý. Lonely. Rail. Rail. Trubice. Tube. Náznak. Hint. Málo. Little. Gesto. Gesture. Nakládat. Dispose. Vážný. Serious. Zapomněl. Forgot. Naléhavé. Urgent. Další. Others. Patro. Floor. Divize. Division. Chytrý. Smart. Noviny. Newspaper. Povinnost. Duty. Cihlový. Brick. Smutný. Upset. Krása. Beauty. Situace. Situation. Dialog. Dialog. Šance. Chance. Nečině. Idly. V rámci. Within. Hezky. Nicely. Špatně. Badly. Živý plot. Hedge. Pondělí. Monday. Devátý. Ninth. Sleva. Rebate. Na. Upon. Vykouzlet. Conjure. Sklon. Inclination. Udeřil. Hit. Dorazit. Arrive. Šnuru. Cord. Obuv.
choose. Námitka. Objection. Již brzy. Soon. Vyzdobit. Decorate. Nálet. Raid. Fotografie. Photograph. My jsme. We are. Akutní. Acute. Dluží. Oh. Strašně. Terribly. Časový plán. Schedule. Nemoc. Sickness.